Ahoj lidi a vítejte u další epizody z Tropika 6. Konečně jsme to v minulý epizodě pokořili a skončili jsme naše období válek a tentokrát jdeme do období válek studených. To znamená, že války nejsou, ale všichni se pořád bojejí, že by nějaká mohla být. A kde jsme to minule skončili? Měli jsme tady docela, myslím, že jsme posilňovali náš dřevařský průmysl, aby jsme mohli mít spousta plenků a vyráběli z nich lodě. Já už jsem tuhle epizodu popravdě dneska natáčel 3x, 4x, tady to je myslím po 5. vždycky jsem zbankrotoval, protože náš systém na ostrově je pravděpodobně malinko špatný. No, jak se na to teda podíváme? S prvníma penězma, co budeme dělat, tak musíme postavit Teamstry lidi. Teamstry Office, kde je, kolik stojí, 2300. A budeme je stavět jako vzteklý, aby jsme vůbec mohli převážet tady odsud ty plenky, které nám pěkně v lese kácíme dřeva, dobrý, zpracujeme je, jenomže nemáme dost týmstrů na to, aby jsme je přivezli sem na výrobu lodí. Jak vidíte, dobrý, tady máme 3000, pojď sem, plný budget, koukněte tady makat. A tady nemáme žádnou, ani jednu. No a v tom případě platíme lidi úplně pro nic za nic. A oni nám nic nevydělávají, protože nic nevyrobí. Myslím, že by určitě bylo teďko dobrý požádat Západ, pozvat si sem k nám do ambasády, mluvit o nich hezky, požádat o finanční pomoc na Alianci Kašlu. Máme minus 2000, to znamená, že teďko rychle vezmeme všechny peníze, co máme a postavíme tady někde ofisy pro Teamstry, kde bychom je mohli postavit, aby to nějak zvládali vozit to dřevo? A možná tady? Nebo i takhle by to šlo? Takhle by to možná šlo. 1, 2, 3. A to je všechno. Na 3 máme akorát peníze. Potom samozřejmě opět, jakmile si vyděláme 2500, tak okamžitě vylepšíme tyhle ty Teamstry, aby jsme tam měli pozici, aby jsme tam měli místo pro 12 lidí, místo 6. No a jinak podívejte se, to je vlastně první epizoda, kde si můžeme ukázat ten náš palác, který jsem dělal v tom extra videjku, kde jsme si ukazovali, jak jde upravit. Tak ho tady takhle máme ve hře a myslím, že vypadá úplně skvostně. Tak, co teď uděláme dál? Když se podíváme na rezidenční budovy, tak vidíte tady, že konečně budeme moct mít mnohem lepší budovy, do kterých se vejde 18 až 16 rodin. A lidi musí být teda alespoň chudí. Což by nebyl problém, ale tady s těma to můžeme zase nastavit tak, aby to bylo opravdu i pro ty, co jsou úplně švorc. Zároveň podíváme se, jak jsme na tom nezaměstnaný lidi. OK, 22 nezaměstnaných lidí, což je v pohodě. Přemýšlím o tom, že tady ty rybáře, těch se zbavíme. Ty jsou tady úplně k ničemu. Zbytečně tam platíme i výplaty a zbavíme se těch. Výborně, necháme si tady jenom jedny. A budeme se teď dál soustředit s první, moment, školy lidi. Školy, těch tady máme zbytečně moc. To myslím, že ani nepotřebujeme, když se podíváme na naše lidi. A vzdělání, education, 610 nevzdělaných. A myslím, že bychom to mohli udělat. Tamhle tu tam necháme. Tuhle školu zbouráme. A zbouráme i tuhle tady na konci. Ale jo, tu bychom mohli zbourat. To znamená, že když jsme zbourali tyhle dvě školy, tak tady bychom mohli dát trošku víc učitelů. A semhle taky a dáme normální budget, aby tady ty školy jeli a nahradili ty dvě, co jsme zrušili. Úplně zbytečně tady stejně byly. Budeme ty lidi vzdělávat, ale nemusíme to dělat zase tak rychle. No a s prvníma penězma, který dostaneme, teď mám tady zboží za 20 000, výborně. Tak zbouráme nějaký ty baráky tady, protože ty nám jsou úplně k ničemu. Jejich kvalita ubytování, housing quality je 60, no a postavíme se místo nich tenement, což myslím, že ty mají taky kvalitu ubytování 60. Jsou velký snad 3 na 2, pokud se nepletu. To znamená, že tady ty tři baráky zbouráme. No ale vejde se nám do nich kolik? 16 rodin a tady do těch se vejde jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6 rodin. To znamená, že opravdu budeme mít ubytování pro mnohem víc lidí na mnohem menším plácku. Zároveň tady budeme potom muset posilnit určitě nějaký ty hospody, policejní stanici, možná bych vylepšil. Dáme maximální budget, always on duty. A samozřejmě dá nám to ten stop bonus,
že kriminalita okolo klesne, ale budou ty lidi trošku víc nešťastný v práci. S tím bohužel se musíme nějak zžít. A to z toho důvodu, že když se podívám teď na ty finance, tak máme tady útraty, miscellaneous a crime, kriminalita. Na kriminalitě, kvůli kriminalitě ztrácíme 8 tisíc lidí, což je neuvěřitelný peníz. Tak, máme minus 11 tisíc, poslala nám totiž 21 tisíc. Od východního bloku jsme dostali, výborně. A 41 tisíc si tady vyděláme vývozem rumu hlavně, přemýšlím. No ne, přemýšlím, vývozem rumu. A žádný lodě jsme nevyváželi. Zajímavý. Ale splnili jsme další mise pro broukra a máme u něj teda... Bereme prachy, OK. 13 tisíc. No, zajímavý. Co bychom teda mohli otevřít si s ním? Tady to se mi asi nechce. Podívám se na naše vztahy. Vypadá to, že jenom s komunistama a s industrialistama jsme na tom bídně. A s velmocema, s obouma jsme na tom bídně. Tady ale můžeme použít diplomacii malinko, aby jsme praise nemůžeme. No, tak použijeme broukra, ukáž. Kapitalisti na industrialisti. Ano, východní blok. Ano, komunisti. Ano. Podíváme se, jestli náhodou tady není nějaká obchodní trasa pro lodě, prosím, není. Tak v tom případě zajdeme k broukrovi a podíváme se, jestli on nám nemůže přinést nějaké jiné obchodní nabídky. Bohužel na lodě nám nepřinést, což je škoda, na tom se vydělává nejlíp, nebo aspoň vydělávalo v minulých dobách. No a teďko... Tady efektivita, já nevím, tady ten budget, jakou to udělá, jakoby, co jinýho, díky tomu dosáhnu tady v tom doku, jako ty lodě vypadá to, že častěji jezdit nebudou, akorát se zvedne teda kvalita práce a samozřejmě všichni zaměstnanci budou bohatší, budou mít 18 dolarů, necháme to zvednutý, proč ne, peněz teďko máme dost a jde se bourat lidi, nejde se bourat, musíme se napřed postarat tady. Druhá šichta, výborně. Tady vypadá, že Teamsy už jsou zase hotový, takže okamžitě dáme maximální budget a druhou šichtu. Tady ty by měly být taky na maximálním budgetu, výborně. No a budeme aspoň mít snad všechno v pohodě, co se týče rozvozu surovin. Tady máme pořád, wow, 4000 planků, 4600. A komunista chce, aby jsme postavili nemocnici. Visit Western Powers Embassy. A jak to mám udělat? OK, Western Powers. Vík, máme tady. Western Powers. Cancel, expel. Delegaci asi budeme... Po mně chtějí, abych k ním poslal. Tak to bychom mohli, to bychom mohli. Teďko necháme Teamsy, a který budujou, co potřebujou. Peněz máme pramálo. No a rychle tady. A trošku vyřešíme naše ubytování. Pobouráme nějaké baráky, třeba tady, výborně. A podívám se k broukrovi, jestli nám náhodou metrostanici, tu si můžeme koupit, proč ne? A postavíme fish farm, ta by nebyla špatná. Industrialisti, OK, industrialisti ještě jednou. Tohle teda... No tak já potřebuji blueprint na ty baráky, co pak mi ho nechceš dát, ty syčáku, média? Nechceš, dobře no, tak se ho budeme muset koupit za peníze, což je docela škoda. Dáme sem tyhle ty tenementy. A jo, ty budu muset dát sem, tak počkáme, až se... Ukaž, počkáme, až si zbourají tyhle ty baráky, výborně. A můžeme je sem dát, takže dáme jeden oranžovej. Modrý, červený, zelený. A tady ten už na ní nemáme peníze, škoda. Takže sem dáme tři baráky. Zbourali jsme teda 9x2, 18 lidí. No a víceméně těch 18 lidí, pro kterých jsme zbourali bydlení, se vejde do tohle jednoho paneláku, což bude úplně skvělý. Samozřejmě tam dáme potom trošku větší budget, aby to mělo lepší kvalitu bydlení, jelikož housing je náš největší problém. 152 lidí bez domova. Wow, to je docela problém. Tady máme dalších 33 tisíc tady čeká na vývoz, což je výborný. A mohli bychom postavit další shipyard, lidi.
Ten bychom určitě mohli postavit hned, jak přijede tato loď. Kolik nás bude stát takovýhle shipyard? Pojď sem. 10 000. 900. A my tady máme 33 tisíc. Jo, budeme na něj mít. Parádička. Postavíme další loginici s tím, že už vidím, že tady máme extra park malinký, který se musíme zbavit, jelikož tam bude příjezdová cesta. No a pak snad to by nám mělo pomoct, aby jsme se postarali po finanční stránku našeho ostrova. Celkově, co je tady? Není room? Nepočkej, room tady je. Co je tohle? Jo, asi, že potřebuje, že to budeme vyvážet? Což mi tak připomíná, že bychom mohli se podívat na nějaký obchodní cesty. Aspoň na vývoz rumu akceptovat jak tenhle, tak tenhle. Dostaneme sice jenom o 5% lepší cenu, bohužel nic lepšího tady není. A možná bychom potom se i mohli soustředit na nukleární energii, která bude mnohem spolehlivější, mnohem lepší udržet, lehčí udržet, než tady ta malá uhelná elektrárna. Máme 4 tisíce, výborně, rychle postavíme, dokud máme ty 4 tisíce, tak rychle postavíme tady další shipyard, parádička, a postavíme tady ještě další ubytování pro ty naše syčáky, který máme tady. Tak. A kolik tady stojí ta metrostanice? Tu bychom mohli postavit. Nemohli, protože na to nejsou peníze. Metrostanice stojí 2 800. Potřebuje potom elektřinu. No, asi na tom metro to si budeme muset chvilku počkat. Dokud nebudeme mít elektrárnu. Na uranium. Kolik vůbec stojí takováhle elektrárna? 36 tisíc. OK. Tak to je docela drahý. Ale myslím, že to zvládneme. Tady zase nemáme suroviny. Tady nemáme suroviny, no teda. Teams 3, makáte vůbec? Děláte něco? Máme tady 12, 12. Tady nemáme vylepšenou office pro Teams 3. Tak, na ty se podíváme. Efektivita tady. Všude dáme na 100%, 123%, výborně. Můžeme koupit motorové pily, což bychom asi taky měli koupit, aby řezali rychlejš. I když my tady máme logs, všude 2 000, planks, 5 000, 5 000, 5 000, takže asi náš opravdu problém zatím vypadá, že jsou akorát Teams 3. Možná bychom měli udělat víc pozic. A nezaměstnaných 69 lidí, 45 teda nevzdělaných, což jsou akorát, se nám budou hodit na to, aby jsme je dali jako Teams 3. Jelikož to jsou víceméně akorát kurýři, který vozí věci z města A do města B a tady žádný peníze nejsou. Tak rychle, ambasádu jsem si myslel, že bychom mohli naštívit. Aby jsme pochválili naše západní kolegy a že by nám rovnou šoupli nějaký ten extra cash, což vypadá, že se tak nestane. U broukra máme jenom 7 tisíc, což taky není nejlepší a mohli bychom teda udělat nějakou tu raidu. Máme. Coal locks. Locks ty budou určitě dobrý. Tak dáme to takhle sem. Oni to, když udělají tu raidu, tak ty prkna. O, to nejsou planks vlastně, to jsou logs, který oni potom budou muset přivést sem nahoru a pak zpátky, takže zase nic. Já, můj plán byl teda, že bychom sem přivezli planky a jenom rychle převezli do loginice. A můžeme samozřejmě v této době už vylepšit i naší loginici, což by stálo 5 000 a mohli bychom potom ty logi dělat zároveň jak z aluminia, tak z ocele. Ale víceméně, kdyby tady nebyly totiž planky, tak by jsme tam dali jiný materiál. Ale to není náš problém teďko materiál. Náš problém očividně je, že Teams 3 nezvládají vozit. A nemocnici tady bychom taky mohli postavit, kterou. Nemáme na ní, to nás taky vyjde na 13 tisíc. Ale zlepší nám kvalitu zdravotní péče. Kvalita zdravotní péče 46 tady dolů. Zábava je na 38. No lidi, to se divím, že mě ještě nekopli do zadele. A tady u těch baráků, hned je plnej, dáme budget na maximum. Nebudeme sice na tom, 92 a 14, jo. A takhle jenom 8 na tom vyděláme. No ale to nevadí, nebudeme dělat tady ty pro profit, tyhle ty baráky. Co tady dáme? Armed caretaker, to znamená, že nám kriminalita klesne. Okolí, sice nám malinko vzroste budget, o 12% na to, ale to nevadí, celkově tady ta nemovitost nebude prodělečná, bude nějakých 8 dolarů měsíčně vydělávat.
Tak, výborně, tady naplný budget, všude výborně. Počkáme teda jenom na další panelák, ale podívejte na to, naše tropiko už roste do vejšky. Výborně. Samozřejmě s tímhle tím budeme mít další problémy, jako... tady bychom mohli zvýšit budget. Jako, že nám o to míň budeme mít dobrý skóre ohledně zábavy, protože samozřejmě tady bude bydat mnohem víc lidí a do těch malinkých hospůdek se určitě nevejdou. Dáme sem větší budget zase do všeho spot. Proč ne? A budeme teďko doufat, že si vyděláme nějaký peníze. Malinko budeme zrychlím čas a počkáme, než se nám dostaví aspoň další shipyard. A za první peníze, co budeme mít, tak postavíme zase Teamstry, aby mohli vozit vo 106, který bychom mohli klidně dát sem dolů. I když ne, tady dole jako my neprodukujeme, my spíš produkujeme tady nahoře, tady. A odsud to vozíme, takže postavíme Teamstry tady. Power plant, jasně, neboj, to chci postavit. Máme zrovna nějaký peníz extra, postavíme Teamstry tady. Koukám, že to vůbec nevadí jemu na efficiency. Že jsme to nepostavili, on má prostě ten les za sebou, kam bude chodit kácet, což je výborný. Výborně, zase, že létající auta se dostali na Tropico a momentálně létají méně než vteřinu. Ale vědci tvrdě pracují na tom, aby se to zlepšilo a tady další barák, maximální budget. A postaráme se o to, aby kriminalita tady okolo klesla. Ta kriminalita, když okolo klesne, tak my na tom taky ušetříme, protože celkově opravdu na té kriminalitě ztrácíme dost peněz. Finance, expenses a miscellaneous, crime 8500. Wow, interest 7900. Počkej, za co se platí ten interest? Hádám za to, že jsme v mínusu. To asi jo. A vypadá to, že tady ty všichni... Jo, podívejte těch planků, kolik mají, výborně, tisíce, ty budou vyrábět lodi jako vzteklí. Tady ty jsou teďko prázdný. No a bychom mohli se postarat o vylepšování našich dřevorubeckých chýší, aby měli motorové pily a káceli rychlejš. Tak, tisíc populace, pěkně to roste. Jak jsme na tom tady? Dalších 12 000 pouze. Aha, tak to nic není. Ale tady máme 300. Wow, tam máme logi za dalších 30 000 zhruba. Podíváme se, jestli tady nemáme nějaký obchodní cesty, aspoň který bychom mohli otevřít. Rum, o 5% víc jenom. A vezmu jako obě, proč ne? A tady cigarety. To taky ne. Tak. Obchod. Ten jsme teď vyřešili. Era outline. Jasně, tady máme ty. Východní blok, západní blok, kapitalisty, komunisty, církev, militaristy, hippíky a industrialisty. Oni vám vždycky řeknou, co teda každá jakoby frakce chce, což je výborný. My teď se o to starat nemusíme, protože tomu víceméně využíváme brokera, aby... No jo, aby nám vylepšoval s nimi vztahy. Takže my se podíváme do almanachu. Západní blok, cože? 48 jenom. Jenom 48, tak to určitě potřebujeme. Západní blok, postarat se o ně. A zároveň, mluvit o nich hezky. 63. A u broukra, továrnu na čokoládu, popravdě tu nechci. Industrialisty, Eastern blok, komunisty, výborně. A tu čokoládovou továrnu dobře, otevřeme si blueprint, zase postaráme se tady o ty mocnosti. Továrna na nábytek, ta se mi docela zamlouvá, protože továrnu na nábytek, průmysl, furniture factory a zase plenky budeme potřebovat. Aha, no moment, ale vlastně co my bychom mohli udělat, tak z těch plenků uděláme samozřejmě mnohem víc nábytku. Než kolik uděláme lodí z těch plenků, takže možná tady to by taky nebylo vůbec špatný postavit jí sem nikam, továrnu na nábytek. To je asi tak... minus 50 tisíc, jak se tohle stalo? Počkej, nukleární testování, nemůžeme to odemknout. Lidi asi nám nic jiného nezbývá, než odemknout nukleární testování. Jelikož díky tomu my dostaneme 100 tisíc do naší pokladny, ale klesne nám potom o 15 u všech frakcí, jejich hodnocení,
Což mi tak nějak nevadí, jsme na tom opravdu dobře. Approval prostě 100%, lidi nás mají rádi. A tady u vás, u západního bloku, financial aid 20 tisíc, tady ty 0. No, pošli mi 20 tisíc, kamaráde, pošli mi 20 tisíc, už mi to půjde, pořád mi to nejde. Kdy to budu moct smáčknout znova, ono to neukáže, to je škoda, že to neinformuje. No, já nechci nukleární testování na naší... Asi to uděláme. Casino Cocktail Bar, takovýhle věci, Fire Station, teď tu už máme, jo, Work Modes, OK. Nukleární elektrárna. A to jsou, to vypadá, že jsou všechno jenom Work Mody, OK. Ty nepotřebujeme. A... Jo, my máme půjčku teďko ještě, jo. Aha, to jsem taky nevěděl, to mi taky uniklo. Ale podívejte na to, decrease standing with each fraction. A o 10 bodů vzroste taky hodnota, kdy nám budou lidé umírat, samozřejmě. To je jasný. A... Dobře, já to udělám, ale abyste věděli, tak nekoukám. Issue edict. OK, nukleární testování, děje se, vidím něco? Nevidím nic, ale máme teda pěkně začouzený screen, ale máme 41 tisíc. Jo, to jsem zapomněl. Tak, počkej, pauzičku. A nebo aspoň rychlost 1. A už máme jenom 34, toto mizí, ještě jsme nic neudělali. Máme tady tu armádu, kterou vlastně úplně rozpustím. Jsou mi ukradený. Minimum. A tady necháme jenom jednoho. Ne, tak dobře, takhle. A minimum budget. To asi nepotěšíme tím militaristy. To mi je úplně jasný. Ale potřebuju nějak začít šetřit. Všude, kde to jde. Tady zároveň vzadu bychom to mohli udělat, to ubytování pro ty chudí. My už jsme ho minule dělali, ale tohle to není zas tak dobrý, jako to ubytování, co teprve uděláme. To znamená, my tady zbouráme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ubytování pro 8 lidí. Což je 8x8, 64. Takhle. Pustíme čas. Jo, on už je spuštěný. A odemkneme si blueprint na konventílo. Moment, možná ušetříme ty 2000 tady u broukra. Konventílo, výborně. Továrna na auta, budeme jich chtít? Teďko asi ne, vylepšíme si spíš s východním blokem vztahy. Továrna na plasty, taky ne. Jewelry, ty, to se mi... Nechce teďko. Necháme to teďko bejt a opravdu akorát tady postavíme nový chudinský čtvrti. S tím, že pro 64 lidí jsme to zbourali. A dáme sem tři tyhle budovy. O, co jsem to vypnul? Jo, tohle to no, elektrika, že ji nemáme dost, to víme. Tak, počkej. Zbourali jsme to pro 64, což tady budeme muset zbourat víc. Zbouráme ještě tyhle ty věci. Výborně, výborně, máme 18 tisíc, no tak zmizte rychle. Tak já můžu postavit, než mi dojdou peníze. A postavíme 1, 2, 3 tyhle ty. Tak. Což by bylo, kolik se tam vejde lidí teda? 18, výborně, takže nějakých 108 lidí. 108 lidí. Sem napěchujeme do tohohle, což je výborný. A momentálně máme bezdomova 124, což je úplně výborný a myslím, že tímhle tím jsme se postarali pěkně o náš problém. Co tady budeme potřebovat teďko dál teda? Neříkali jsme, že budeme vylepšovat nějaký tyhle továrny. Budeme. Vylepšíme úplně všechny. Chainsaw, motorová pila. A efektivita vzroste o 15% i kvalita práce, což je úplně výborný. A dáme to úplně všude. Ale já se bojím, že to finančně nezvládneme. Potřebujeme rychle. Chainsaw a poslední. Tak a teďko postavíme ještě teamstry.
Který bychom mohli dát? Který bychom... Možná sem bychom mohli dát nějaký Teamsty. Počkej, když ho dám semhle a pak naproti. Tam by mohla... Jo. Tak, tady uděláme cestu, která se... A, nespojí, OK. A to snad nevadí. Teamstry. Jeden, dva, tři. Výborně. A postavíme je hned rychle, nějaký, za poslední peníze, co máme. Aby jsme mohli rychle prostě vozit ty materiály tam, kam potřebujeme. Protože jak vidí, OK, jsme tady plně stopnutí. Tak výborně. A odsud rychle ty lodě, kterých tam už moc není, musíme převážet sem, kde jich je už teďko 1000, takže za 41 tisíc. Parádička. Budou další peníze. Výborně, tohle to přežijeme, lidi. Tohle musíme přežít, tuhle mizernou ekonomickou situaci. Tak, parádní. A zbouráme i tyhle ty baráky a postavíme sem. Postavíme sem zase tyhle ty velký, aby se sem vešlo více lidí. Tenementy tady ve městě, to je jasný. A oranžovej tady. Proč ne oranžovej? Klidně oranžovej. A místo nějakého parku tady bychom mohli dát restauraci, nebo tady místo tohoto parku, aby jsme zase vzrostli tu zábavu. Máme tady ten normální restauraci. Arkáda fast food. To bychom možná mohli dát fast foody nikam. Jak je velký? 2x2. Tak myslím, že klidně bychom to mohli začít dávat sem. Kde? Nic není. Jo, dáme to sem. Jeden fast food, dáme tamhle. Co se nám staví? A mansion se nám rozbořila. Asi jestli když bylo to zemětřesení, anebo požárem, to je taky možný. Tady bychom mohli určitě dát nějakou restauraci. Ten to nepůjde. OK. Tak dáme vchod. Takhle pěkně. Plážová restaurace, dáme k ní silnici. A za dále. Dáme sem ještě jeden fast food, který dáme hned semhle. A to bude asi všechno. To luxusní, teda luxusní nějaká zábava, na to nemáme peníze. Snorkel bay, to vypadá hezky, tam bychom se mohli potápět, ale to je spíš pro turisty. Aha, takže to ne, na to vám kašlu. Cocktail bar. Možná ten by byl dobrý pro bohatý turisty. A ten bychom mohli dát někam, kde máme ty divadla? Tady je teda to jedno divadlo, tady je druhý. No, tady máme hasičskou stanici, kterou nemáme vylepšenou. OK. A co tuhle hasičskou stanici? Tu máme vylepšenou, že jo? Jo? Nemáme. Nemáme ji vylepšenou. Máme tam heliport, ale nemáme helikoptéru. No to je pěkný. No, helikoptéru budeme muset okamžitě koupit, lidi. Aby jsme s tím něco udělali. A zrychlíme zase čas, než se nám dopostaví, co se teď staví. A než vyděláme nějaký pořádný balík peněz, protože jsme na tom opravdu mizerně. Ha, další obchodní loď přijela, výborně. Takže máme 12 tisíc, 40 tisíc vyvezla. Tak to bylo pěkný. No a tyhle ty poslední peníze, teďko ke konci téhle epizody, využijeme na to, aby jsme vylepšili naše pily. Máme tu teda pily, oni jeli na střední budget, který jsem taky jinak zvednul na maximum, aby ty logy zpracovávaly pořádně rychle. Protože, jak vidíte, jsou pěkně plný. Skoro úplně plný všechny. Možná budeme potřebovat naopak více pil. No ale, než tak uděláme, tak zvýšíme jejich efektivitu o 30% přidáním nějaký další elektrický pily. Tak. A tohle to bude všechno. Doufám, že nám to pomůže k tomu, aby jsme finančně udrželi tenhle ten ostrov. Máme teda tady pěkný paneláky, staví se nám další. Vypadá to lidi už opravdu zajímavě. Doufám, že se vám tahle epizoda teda líbila. Pokud jo, dejte tomu palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak začněte. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.